Já jsem z toho zápasu, dokud jsme měli samozřejmě sílu 65 až 60 minut, tak spokojený. Jsem na kluky strašně pyšnej, protože předvedli za mě skvělý herní výkon, asi naprostou dominanci nad hodně těžkým týmem a takový nejtěžší styl fotbalu, to znamená přehrát soupeře a tím se snažit samozřejmě vyhrát. Takže viděl jsem na spoustu kvalitních výkonů a jsem zničený jenom z toho, že ty kluci nejsou odměněný, protože by si to zasloužili. A to je jako jediné, co mě asi nejvíc jako mrzí a užírá, je vidět a po takovémhle zápase si nemoc jakoby zakřičet a mít radost i z toho, že to přinese prostě výhru, za kterou jsme šli, ale znovu říkám, za mě to byl fotbal, který měl hodně vysoký parametry z naší strany a bylo tam vidět spoustu kvality. Skvěle, já jsem jakoby nadšený, že můžeme tady něco takového tvořit, samozřejmě vypadá to teď jakoby všelijak a bolestně a tak, když to člověk jakoby porovná podle tabulky a tak, ale za mě říkám, tam byly prostě výkony, věci, které jsou obrovský příslib do toho, že to je prostě přicházející generace hráčů, který můžou a měli by zase trošku obměnit ten český fotbal tím, že se budou prezentovat i proti nejvyspělejším týmům třeba s nějakou kvalitou a na to se snažíme prostě cílit, no. Takže někdy to je i na úkor toho, že je to prostě nebezpečný, že prostě hrajeme a nějaký ztráty tam samozřejmě z toho hrozej, ale jinak to nejde a za mě je to furt, i když to bolí prostě nás trenéry, bolí to i kluky, tak prostě ta nejlepší průprava pro ně, protože to je v hodně těžkým prostředí a pro její vývoj je to fantastický, takže je to radost pak, když takhle zhrajem a přehráváme soupeře a jenom tomu samozřejmě chybí nějaký třeba ten první gól, který by nás ještě víc jakoby uklidnil a ještě by nabrali jakoby větší sebevědomí, ale jako když půjdeme podle věku, tak pravý obránce 18 let, stoper vlastně 19 let, Švíco, jasný, další levý obránce 18 let, střední záloha prostě 17 let, 20 let, křídlo 18 let, útočník 18 let, prostě Brema 19 let. Jako, za mě tohle, co jako předvíz, takovýhle zápas si zaslouží velký respekt a na druhou stranu velká náročnost zase jakoby na ten tým tohle to prostě jakoby opakovat, protože nemůže to jinak dopadnout tak, že pak i přijdou výsledky. No, tak co to moc jako, že jo, neovlivníme, no, tak tabulka je taková, jaká je. Pro nás je priorita to, mít nějakou tvář, která ty kluky někam posune. Jo? To znamená, a tím jsme si vlastně sami sobě někdy nebezpeční, protože chceme hrát a samozřejmě k tomu patří prostě ty chyby, ale ty kluci, když budeme chtít eliminovat chyby, chtít hrát nějaký jednodušší fotbal, kde samozřejmě se vyhneme nějakým potenciálním chybám, tak co z nich vyroste? Vyrostou z nich prostě průměrní hráči, půjdou někam do ligy, tam už nebudou mít čas se to tak jako učit, ještě jako tady. To znamená, je samozřejmě vyhodnocujeme i ty hráče, který opakovaně nějaké chyby dělají nebo ne, ale jednoznačně ta cesta je zvolená správně a musí se to pak časem převrátit i v tom, že ty soupeře, že to zhodnotíme i třeba jako výsledkama a budeme stoupat, ale furt je ta priorita a to je prostě ten výkon. A to samozřejmě nenaivní, ale herní výkon do defenzivy, do ofenzivy a mít zvládlý ty herní situace tak, aby ty kluci prostě byli připravení na to někam jít a zase na ty těžší úrovni hrát fotbal tak, jak se prostě má hrát a z toho se budeme snažit prostě neslevit. Maká, jsou tam samozřejmě fáze, kdy je hodně přínosný, kdy je hodně silný, kdy je hodně nebezpečný,
a samozřejmě u něj postupem času by měly přijít i ta efektivita. Jo? To znamená, aby tam u něj nahrávky a střely, góly, aby se i do šancí dostával a to bude pak jakoby klíčový, aby tohle to prostě měl. No.